Racek je nepochybně o nás, o lidech a našich životech. Ale co je to život? To je to samé, jako kdybyste se ptali, co je to mrkev. Mrkev je prostě mrkev a nic víc o ní nevíme. Racek není pro každého. Ale na druhou stranu je o nás všech. O životě, o lásce a o našem díle. Hrajeme opravdu velké osobnosti, ale kdo vlastně jsou a co v životě chtějí? Možná, že ani oni sami to neví. A jestli ano, tak toho nejsou schopni dosáhnout. Cítíme tu jakousi paralýzu mezi skutečností a vysněnou polohou života. Mezi láskou a samotou. Myslím si, že Racek je také o střetu dvou velkých autorů. Na jedné straně máme revolucionáře, kterého ale svět nepřijímá. A na té druhé straně máme mizerného autora, kterého ovšem svět opěvuje. Těšíme se na vás. Mrkev nebo ne, je to prostě zážitek.